máme zbaleno a vyrážíme na cestu směrem k Bratislavě. Právě jsme ve Stupavě, už nějakých 20 km do Bratislavy. Teďka už nás čeká cesta lesem, tak bude tam větší stín a bude to o něco lepší. Konečně dorazili na chatku v Bratislavě a je to super, protože konečně máme po třech dnech normální postel. Jsme si šli ještě na chvilku lehnout a teďka už vyrážíme směr Tesco, kde nakoupíme něco na večeři. Pak půjdeme zase zpátky do kempu a oni tam mají kuchyňku, takže to můžeme úplně skvěle uvařit. OK, už je asi 9:30 večer, my jsme teprve teďka dovařili v kuchyňce polívku. Sedli jsme si semka k rybníku a půjdeme si ji sníst.